Zdarec lidi, vítejte u třetího dílu naší Donstair série. Tak, dáme si continue. A dneska máme na programu navštívit teda nějaký další ostrov. Ale nejdřív si vytvoříme ten alchymy stroj. Tak. Jestli jste si mohli všimnout, tak mi narostl bous, kterýho se rádi zbavíme. Možná jaký není špatný nápad, kdybych toho dřeva nakácel víc. A vytvořil ještě jednu truhlu. Protože tam ta už je myslím plná. A jestli není, tak stejně budeme dřív nebo později druhou potřebovat, takže je to jedno. Víc je víc než míň, že jo? Tak zkusíme zničit tohle. No, jenom šiška z toho spadla, tak to nic moc. Takže. Já kouknu do čestky. Aha, není jest tak plná. Tak, určitě tu necháváme tuhle. Asi tady necháváme i tohle. Tohle si určitě berem. Tohle zase určitě necháváme, ale nejdřív vytvoříme... Nejdřív vytvoříme ten... alchymy stroj. Aha, ale to potřebujeme 200 research bodů. Tak to zatím vytvářet nebudeme. Nicméně tu truhlu bychom mohli vytvořit. Ta je v čem? Teď asi bude střih, protože se mi zblblo rozlišení na chvilku. Jo, aha. Tak, tady. Truhla. Dám ji hned vedle ty první truhly. Teďka ještě nepůjdeme na tu výpravu, půjdeme až ten příští den, protože už máme den v polovině a ani bychom to nestíhali. Budeme muset jít přes ten hnusný ostrov. Takže to bude ještě těžký. Tak. To dřeva je potřeba docela dost. No totiž, když chcete udělat to hezký dřevo, to zpracovaný dřevo, i tohle, tak potřebujete 4, že jo, ty logy. A z těch stromů většinou spadnou 3 nebo 2. Ale zase seklej ptáček. Ho zabijeme. Proč ne, že jo? Nesnáším, jsou ty stromy jakhle za sebou, no to pak nejde pozbírat. Aha. Nevadí. Už nám docházejí ty oklacíky, to není dobrý. To křoví by mělo taky jít. Zničit lopatu, jenom že lopatu jsem si sebou nevzal samozřejmě. Tak. Přijde mi, že dřeva už mám docela dost. Teď potřebuju najít tu trávu. Ale berries. Jenomže já jsem si vzal lopatu. No nevadí, vytvoříme novou. A jdeme získávat ty trsy trávy na ty research body. Dneska je slíbená pouť, takže budeš, jo, to je jasný.
Jo, mohl bych zkusit vykopat teda to kroví, co se stane. A? Spadne z toho taky sapling. Jde vykopat i tohle? Jo, jde to vykopat. To je dobrý. Že bych si to zasadil u sebe, tady ten. Tady tohle křoví, to by bylo dobrý. Že by mi tam rostly, to nejsou borůvky, to jsou nějaký bobule. Ale tady je včel jako král. Si pak chytneme toutou nějakým z dalších dílů. Zatím tyjo se docela nenudím. Vždycky mám co dělat, to je dobře. Je to lepší, než kdybych nevěděl, co tady vymýšlet. Tak, masíčka. Další masíčka. Vidím, že tu mám tohle, ale bohužel už nemám místo ani v batohu. Tak. Ta lopata, tyjo, je celkem potřebná. Dá se s ní všechno sbírat. Hlavně z toho získáváte pak i ty saplingy, že jo. Navíc se s tím dá i takhle kopat ty, ty pařezy, abyste získávali dřevo, což se určitě jaký hodí, každý dřevo, dobrý dřevo. Kde to jsem? Jo, tady. Už se vám začne stmívat, takže... Jo, to bych si mohl vzít. Tak. A jde se kraftit. Vytvoříme nakonec to teda. Vytvoříme dneska tu alchemii. Jsem se rozhodl. Máme dokonce i spoustu šišek. Tak, už na to máme, to bylo kde je tady, jo, rysír a ještě dvě tyhle. Bezva, strčíme to třeba sem. Bezva, můžeme tam dělat magii. Protect you from that, jo, to je dobrý, to je hodně dobrý. Tady není nic novýho. Taky nevidím. Ale tady. Aha, tu už bylo. Takže amulety, magie, no. To je dobrý, ale. Takže, oheň zapálíme. Pečeme maso. To budeme určitě potřebovat. Na výpravu. Tak, pečeme si i berries. Jak bych se mohl najíst teď. Výborně. Do truhly dáme tohle. Mrkev k mrkvi. Tohle zkusíme teda zasadit. Jestli na tom vyrostou znova ty berries. Měli by, že jo, proč by ne. Tak. Tohle asi hodíme do research, kolik to dává, taky 20, to je super, ty saplingy jsou dobrý. Tak, paráda. Tak, tady sráme tohle, tohle se boutá taky nebudem, oholíme se. Tak vidíte, že fousy nám spadly, z toho se pak dá taky něco dělat. Teď si přesně vzpomínám co, ale něco to je. Šišky. Dáme si zlato ještě, tam dáme. Tohle asi potáhneme sebou.
Tohle sebou určitě nepotáhneme. Ale to dřevo si sebou vezmeme a vezmeme si ho kvůli tomu, že kdyby jsme tam zabloudili, tak si můžeme, aha, tak budeme se muset vzít i tu trávu. Ale nebudeme jí brát tolik. Jo. A já bych si vzal nejradši jenom ty tři, co potřebuju. Když ono je to asi jedno, ne, jestli 40 nebo 3. Stejně, když umřem, tak přijdeme o všechno. Tak. Dej se ty věci dávat i do tohohle. Jo, dávám to tohle. No. Dobrý. Takže to má stejnou funkci jako ta mašina na vědu. OK. Takže kam se vydáme? Vydáme se asi přes to zlít, jo. Jo, tady v tomhle se dá rybařit. Tak já nejdřív zkusím ještě... Nebo ne, já zkusím obejít tenhle ostrov teda. Dám si na sebe určitě brnění. Tady tohle tu nechám. Vezmu, jo, další den, takže se to sekne, jo, dobrý. Tak. Lopatku nechám. Ježíš. Zase mě sežral. Kde je lopata? Jo, tady. Kdybych žral lopaty, to by asi nebylo moc dobrý. Tak, equipnu se. Počkej. Tohle bych tu mohl taky nechat. Jo. A jdem se podívat do nebezpečí. Obejdeme tenhle ostrov. Musíme si dávat pozor na ty chapadla, co tu jsou. A když tak zjistíme, kde jsou i další ostrovy, protože už bych chtěl ty exkrementy a prasata a takové věci. Později samozřejmě nějakou prasečí farmu a tak dále. Vůbec jsem si toho chapadla nevšiml. Naštěstí jsem dostatečně rychle jel, tak jsem mu... Viděli jste to? Zase chapadlo. Chtělo mě sežrat. Ježíš, co to je? Aha, to jsou žáby. Žabí nožičky, to je dobrutka. Dáme se. Bak s ptáčkem. OK. Stromy. Škaredý stromy. Tyjo, to je velikánský ostrov. Doufám, že to stihnu za ten jeden den ho obejít. Protože mi přijde, že furt jdu dolů a dolů a nic z toho. Maso jsem si sebou vzal. Hele, už jsem na jiném ostrovu. Tenhle vypadá jako takový ten lesní ostrov. Nebo něco v tom smyslu. No, tohle je les. Tady by měly být ty prasata, pokud se nemýlím. Tam se podíváme, když tak příště. Tenhle díl bych chtěl obejít ten zlej ostrov. Wow, hrob. Dá se s tím něco? Exime headstone. Hey, that's my name. Tak to je jí dobrý. Exime grave. Já si nemám na to nástroje. Zkusím si vytvořit pickaxe. Že bych to třeba zkusil zničit. Ne. To třeba lopatou. Šlo by to? Tohle, vykopat. Jo. Nevím, jestli je zrovna dobrý jako kopat do hrobu, ale... Ha. Knoflíky. Vůbec nevím, k čemu jsou knoflíky. Se budu muset kouknout na webkinu. A nevadí.
určitě dobrý, máme. Máme úlovek. Jinak je super, že jsou tady ty. Že jsou tady ty. Jezírka, v těch se dá rybařit, jak už jsem říkal, a jedno je i nahoře, takže tam budu chodit asi rybařit. Vypadá to docela jako jednoduchý způsob získávání potravy, kromě toho, že tu ničím baglí ptáky. To asi znělo trošku dvoj smysl. Ničím další, jo? No se mi z nich hodně budou hodit ty peří. Z toho se něco vytváří. Je tady dost těch pavouků, což je z jedné strany špatně, protože kdybych tu byl v noci, tak by mohli vylíst a nakopat mi řitní otvor, ale takhle je to zase dobrý, protože budu mít smysl. Jak se tomu říká? Teďka na mě strejda zakřičel, že tam mám Erla. Za co jsem mu vděčný, ale dneska je ten díl, co se opakoval včera, takže... A teď jsem úplně rozhozený, počkej, co jsem to chtěl říct? Jo, že je blbý, že na jednu stranu špatný, že tam jsou ty kokony, protože by mě zničili, ale na druhou stranu je to dobrý, protože z nich můžu získávat ty silky, které se určitě budou hodit. Že jo, baglej ptáčku. Nevím, jestli je to chyba jenom týhle verze, nebo to dělají všude. Měl bych mít teda tu nejnovější verzi, pokud vím. Tak. Tabulátorem, no to je teda hodně velký ostrov. No nic, tak máme za sebou první výpravu. Získali jsme knoflíky, získali jsme tohle a víme, kde je další biom. Který určitě jaký navštívíme, ale určitě ne dnes. Ještě se pak podívám tady, jestli není nějaká cesta. Tam taky určitě někdy půjdem, ale nevěřím tomu moc, takže... Vůbec nevím, co se dělá z tohohle teda. Ani z těch knoflíků. No nevadí, já se podívám na Wikinu, anebo mi to můžete napsat, i když já tuhle sérii natáčím hodně dopředu, takže vlastně jsem ještě ani nezveřejnil první díl a už natáčím třetí. Takže pokud mi budete v něčem radit, tak o tom nevím. Kruci. Co jsem to chtěl teďka? Chtěl jsem se kouknout, na co je to peří. Hele, tady, papyrus. K čemu mi může být papyrus? Hele, panflut. Musí tu soud, Vůbec nevím. Jo, tohle je... Tohle je myslím taková postavička, která když umřete, tak umře místo vás, nebo něco takovýho. Vím to přesně, ale myslím si, že to je ono. Tak, tady je... Jo. Speedy Farm. Krokpot. Tohle je docela dobrý, ale potřebuju na to ten charkoul a ten se získává s... Když podpálíte strom. Což bych mohl zkusit loučí, že jo. Ale louč ještě nemám ani... Louč nemám ještě ani vyzkoumanou. Ani nevím, kde je. Hemra nechci, já chci louč. Hlstám, pustý. Changer skin. No to zrovna nechci, ale ten stan by mohl být docela hezký. Bear trap. Straff roll. Či bych to vytvořil? To znamená, že můžete přeskočit noc. Ale já nechci přeskakovat noc, protože já přes tu noc většinou craftím. Jo, tohle, ale na to potřebuji ještě Stinger. Sleepne set your enemies. Split. Jo, tímhle uspím nepřítela.
To je docela dobrý. No nic, tak... Karuce na oči, to jsou záseky. To jsou takový zvláštní záseky, to jsou takový... Bogy. To jsou záseky. Možná je to tím, že hraju na tom špatném rozlišení. To je zloděj, zloděj. No to si... Já se s ním nechci prát, Počkej, to zkusím. Pojď, pojď. No mé, on mi je co ukrad. Já ho zabiju. Ne, nezabiju. Je tma. To je špatný. Zase úplně lekl, hej. Jsem ho nechal, ať mě ho krade. On se mě bojí víc než já jeho. To je dobře, jen ať se bojí. A musíme udělat pořádný oheň, jinak to ani nepřežijeme. Krucinou, to teda není moc, tyjo, dobrá hra. Check trap. Jdi pryč. Vůbec mě nezajímáš. Nicméně mi vyraboval česty, no. A já jsem toho tolik neměl, ale... Spousta mi tady toho leží teďka. Určitě mi i něco sebral, no. Hele, nesebral mi knoflíky, to jsem rád, protože... U nich chci určitě zjistit, na co jsou. Chci tu teda ohřívat maso. Tyjo, to je docela drsný, to jsem ani nevěděl, že něco takového tu může být. Vidíte, že tahle hra, tyjo... Mě pořád překvapuje. Tak, kytičky. Tohle. Tohle. Králička. Zabiju. Tak. A, nesebral mi fishing. Ani zlato mě sebral, tak to jsem rád. To zlato, to bych byl nerad, protože to je docela, řekl bych, taková docela vzácná věc. Ale do příště bych mohl vytvořit ten... Onem. No, máme ten bagnet, že jo? Takže bych mohl trošku chytnout pár včeliček a vytvořit ten beamine. Což je vlastně v překladu včelí důl. Včelí důl, to je zajímavý. Jestli to není anglicky včelí úl, já nevím. Zas tak angličtinu neumím. Ale asi to bude včelí úl, že jo? Tím pádem by nám měl dávat med. A med se dá papat, že jo? To znamená, že bychom měli docela dobrý přísun potravy. Tak, začal nám den, takže my se rozloučíme u třetího dílu, pokud se vám video líbilo, pokud se vám série líbí, hra líbí, já líbím, tak dejte like. Ježíš, on spal. A pokud... Tak jo, to dneska to ještě neukončíme. Musíme ho zabít. Dobrý, zabili jsme ho. Dobrý, super, zabili jsme ho. A tím pádem, pokud chcete vidět další videa, tak dejte odběr. A pokud chcete, abych zabíjel takovýhle příšery, tak dejte like. A to bude ode mě všechno a uvidíme se u dalšího dílu nebo u nějakého dalšího videa. Čau.